zdravím vás, Alešbrk a projekt. Já doufám, že vám neotrávíme dnešní den. Já vím, že některý lidi dneska se tváří, že dneska se nemá hrát, že nemáme nic. Takhle, já si myslím, že jsme tady hlavně proto, že musíme normálně fungovat a jít dál a neřešit věci, které se občas posadou, že ale já si říkám, i mezi námi jsou idioti. Ale tak se pojďme se normálně tvářit, že my jsme normální, ale my jsme normální. Takže dovolte mi ještě jednou vám pochtal příjemný zbytek večera, ale bych na projekt.
kulturním z nás. Jako mladý si říkal Adrien!